já to zahraju. User left your channel. Takže zase levá strana. User joined your channel. A všetci pokope, kebyže jsou tam, tak budeme se prestrelovat na silu. Už jo. Pojďme na to, chlání. Ještě tě zpomalil, to bych bylo fakt jo. Teď jsem odle by tady všichni byli. Pohli jsme se všetci? Všetci. Jo. Jo, co s tím binem? Víš co, najprv jdeme normálně. Možno půjdu takisto jako my v skupině. Keď půjdu v skupině, chalani nezastavovat. Zkusím označovat tě cíle a budeme střelat do jednoho cíle a vypínat tě tanky. Takže v údolí zastavit a čumě. Iba na 3 sekundy. Pokračujeme. Zatím nic nestřílalo. Já jsem svítil. Já jsem svítil. Nevidím jich. Dobře, potřebujeme se dostat sem. Ne, co? Dobře. Nakl bacha. Kontakt, za kolejema. Nakl mám dino boost. Keď jsou za kolejami, tak bacha chalani. Dobře, rozložíme se za tímto, tu kde jsme. Chalani, vidíte z té panvičky, aby nám nekepli base. Ostane tam iba Maragot. Jarumkat, zkus nasvětit jen tam tu stranu. Vidím. Zkuste si zničit ten barák. Nemůžete. Všetci jsou tu, jsem rádi. Asi budu na kopci, že? Tak pojďte dále trošku. Ne, všichni jsou dole, svítěj všichni. Dobré, pojďte, pozor, pozor. Pojďte všetci sem, dokupy, dokupy. Toto, 37. Dobré, ďalšia 37. Jarunka, velíš. Označuj cíle. 4-4, pome, chalani. Krobola, jo, pánové, krobola. Jarunko, jedím pomoc. Já střílím celou dobu. Ale když takhle střílíš a neschytáváš, tak to taky není dobrý. No, vole, lebo ty HPčka teraz jsou ti na hovno, keď ti tam doletě traja. Jseš plnej, ale je to k hovnu, protože kdyby si byl na půlku ještě s někým, tak je to mnohem lepší. Každý vyřazený dělo je prostě... Jo, lepší, když se rozděluje damage, no, když každý schytá něco. Přesně, když, jo, jako damage. Vyřadit dělo je prostě základ. Teď jsou tři naklovaný a dajte krásně. Škoda, to jsme mohli vyhrát. To je 37 vzadu. To je 37 máš vzadu. Ty vole, škoda. Přejíždí ti ten kromba, nepřejíždí zmetit. Přejíždí! Hore, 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 máš napravo, Jarunka, napravo, napravo, dva tanky na ranu. To jsme mohli vyhrát, kluci. Nevadí. O 20. další. Nevím, co to je za mapu.
Tak jsou nedostupné, jo? Zamknuté. Tanky mám. Aha. Jo, mám tež.